Vítám vás a zdravím u dalšího tutoriálu z Euro Truck Simulatoru 2 a mám tady pro vás opět standalone, tedy samostatnou mapu severní Brazílie. Je to mapa Norte Brazil 5,2 od Reinalda Souzy. Tak jdeme se na ní podívat. Opět postup je velice jednoduchý, založíme si nový profil. Jinak můžete použít i předpřipravený profil, ale je to poměrně velký kousek, takže v pohodě můžete hrát od začátku bez nějakých těch výhod a splněných věcí. No, tady si dáme PTS North Brazil, název firmy, pojmenujeme si taky. Severní Brazílie si odklikneme, tady potom změníme herní modul, ale jdeme na tvorbu a zaimplementování modu, což je tady ve správci modifikací a postup je celá jednoduchý, dáte základ, tedy bázi, tady tu mapu a ještě tady mám mapu severní Brazílie. No a to bychom to nebyli my, že jo, aby jsme tam nedali nějaké to počasí. Jinak můžete jít tady na ten základ. Dáme počasí, dáme jaký ten environment. Fill environment, dáme si i dešť. To nám nesmí chybět, že jo? Tak to si dáme tady pod to. Takhle dáme si nějakou tu fyziku. Opět si to dáme, tu fyziku až tady nad mapu, dáme si tam i nějaké zvuky. Tento a tento mod a tohle si pochopitelně dáme tyhle ty tři mapy, aby byly takhle u sebe. Můžete si tu mapu dát úplně i nejvýš, ale není to potřeba, musí to být hlavně vejš nad mapovým modem. No, dáme si tam nějaké textury. Ještě, aby to vypadalo celkem k světu, ty dám na třetí místo. Tohle by bylo tohle. Teď už to vypadá celkem dobře. Ještě si tam dáme SIS Megapack až dolů a TT Advisor také až dolů a ještě tam přidám no Roadblock, moji oblíbenou modifikaci z workshopu, to je tady ta značka. Ještě jednou z kontrolu, mám tady základ mapu, pak mám mapu severní Brazílie přidanou, aby byla pěkně barevná, reálné zvuky, fix fyziku, déšť, textury, počasí a feel environment, což jsou vychytávka na stromy a trávu, prostě environment, tak necháme si to
načíst. Tady velká věc, tady musíte změnit Evropu na Norte Brazil, MBG. Tohle si odklikneme. Ani sám nebrání, než... A tady si dáme VST, takhle, jako VAST. Brazil. Název firmy. No a dáme vytvořit. Klávesnice zjednodušená, automatická, dokončíme průvodce. Už se nám to načítá, samozřejmě u různých modů se to načítá různě, já mám poměrně rychlej počítač, takže nemusím snad tak dlouho čekat. No, vidíte to, to je rychlost. No a teď si tady vybereme nějaké to město, ale třeba nějaké prostřed by to chtělo. Pěkné. S jednoduchým názvem. Třeba Altamira. Pacaya. Tady budeme v Pacaye, tak. Nechceme projít výuku. No už se nám to načítá, no to je rychlost, jako dráha, můžeme vjet. Tak tady si zruším ještě ty zrcátka. Tohle můžu dát pryč. A fičíme s nákladem. No, podívejte se, jak to pěkně vypadá. Samozřejmě můžete si tam potom přidat ještě různé ty návěsy a sportovní auta, klasická auta, motorky a tak dále. No a krásně nám to šlape, máme tady nádhernou mapu severní Brazílie od Modera. Kde je Reinaldo Souza a ještě jenom připomenu, všechny odkazy najdete dole pod videem. Tohle to je mapa severní Brazílie 5.2. Najdete tam odkazy na jeho kanál, můžete se tam podívat, odkazy jak na stažení obou módů, tak i různých doplňků, které jinak najdete všude možně po internetu, na různých stránkách a ve workshopu na Steamu. A to by bylo ode mě vše, pokud se vám mapa severní Brazílie líbila, tenhle ten tutoriál, tenhle ten návod instalace módu. Můžete nechat like anebo dát odběr mému kanálu a uvidíme se zase příště u zajímavého módu. A teď hurá, jet mapu severní Brazílie, protože je to opravdu krásný kousek. Je to velice lákavý pro nás. Obrovský mod. A pro nás Evropany velice atraktivní. Prostě taková exotická lahůdka, tak zůru do Brazílie. Takže mějte se krásně, mějte se fajnově a ještě jednou připomenu, pokud dáte odběr mého kanálu, uvidíte a uslyšíte tady další tutoriály, další mapy a máte se na co těšit, protože komunita Eurotrack Simulatoru 2 nezahálí a neustále na něčem pracuje. Stejně jako tento model, tak mějte se krásně, mějte se fajnově a zase příště tady u mě u nějakého toho tutoriálu anebo třeba se uvidíme na streamu z této parádní české hry anebo nějaké jiné hry. Takže hrajte Eurotrack Simulator, ode mě to je vše a mějte se krásně, mějte se fajnově a co říct, užijte si mapu severní Brazílie nebo si užívejte hru, jak ji hrajete. Takže děkuju za shlédnutí a zase příště nashledanou. Naschle a čau! A hlavně mějte se fajnově, lidi.